This is my revenge, paranormal prank. A mobil. Co? Kde no? Ty vole, já si asi na záchod skočím, co? Jo? Jele. No většinou, nejdeš se vyšlo. No. Teď se už to držím, ty jo. Ty vole, co tam bylo? Kurva. Co děláš? Co je? Ty vole, co to? Ty vole, co to? Ten tam byl, ty vole, co bylo? Jo, Ty vole, běž! Co to je? Kde to je? Kde to je? Helenka, pojď! Pojď už! Pojď,